Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii, ve které zazářili členové pražských netradičních autorských divadel. Drama o lidské hamižnosti, která způsobí řadu nešťastných událostí. Nebo veselohru o zimních radovánkách a o jednom milostném trojúhelníku. Pražská pětka, Jestřáb kontra Hrdlička a nebo Čertova stěna. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.